dolů i nahoru, uhání bez motoru, letí kolem volnej jako pták. Sedí jako vosa na bombonu, ve zcela speciálním sklonu, sedí jako vosa na bombonu. Život není bída, když noha nohu střídá. Život není bída, tak jedem dál. Dál, proti proudu jede jako král, uhání a nevnímá čas. Víte, v zádech to je posvícení, ani žití potom těžký není, když ti fouká do zad, jde to s nás. Život není bída, když noha nohu střídá. Život není bída, tak jedem dál. Já maminka mohla říct, jaká je cyklistika hezký sport? Strč si celou cyklistiku řídítkama do prdele napřed. To nebude dětem publikovatelný, ale... To je na hovno. Nic jsme už za... Prdel mě bolí, záda mě bolí, žízeň mám. Nic, za chvilku jsme v pivovaru už. Jako ťuk. Před náma malý kopeček. Nádherný. Jsem neviděla, furt čumím do asfaltu. Nádherný. Jo, vidím asfalt. Jak to chce pojít ty nádherný vyhýbám panoramata. Krása je to. Hovno no. Vidím, svůj vlastní křilt celou cestu. Vole. Já jsem spokojenej. Že jsi ještě od čerejška vůžralý. Já jsem spokojenej. Včera mi to bolelo a dneska jako prd. Tak, děti, máme vás rádi. Pa.